mě překvapuje, že vždycky, když se to krájí jako na konci zápasu, že vždycky vyhraje ten větší klub, jo? Mm-hmm. Že se nepískla penalta pro Bohemku, ale pískla se penalta pro Spartu. To samé jako předtím se Sláví prostě Teplice, který hráli celou dobu podle mě skvělé, mm-hmm. tak pak taky ta penalta to vždycky rozkrojí. No, a vždycky na tu stranu, ku podivu, jo, já vlastně se divím, že prostě tepláky, že tepláky nekopali penalt. Třeba ten silnější klub jako tlačí v tom závěru. Ale kdo? Ten klub tlačí jako vy na toho soupeře. Takhle. Ale tak dobrý, tak pojďme se podívat na ten penaltový moment, který de facto rozhodl zápas. Tady přišel centr, který mířil úplně pryč a mezi tím došlo k tomu střetu. Po němž tedy rozhodčí se šel podívat na video a na základě videa Zbyněk Proské rozhodl, že to bude penalta. A teď se zeptám možná ještě trošku jinak, protože i Dostál přiznal, že to byla jeho chyba, že ho tam zatáhl, že to asi penalta byla. Ale jestli by třeba v těchto situacích obecně, teď to není nic proti Spartě, proti Bohemce, jestli by rozhodčí zároveň neměl jako mít nějaký cit pro hru, když ten balón jde úplně jinam a vlastně on ho nemohl se k němu dostat vůbec do té šance. No ještě v 92. minutě, tuším, že jo. Jo, jestli i tohle by se nemělo zohledňovat, že ten centr mířil mimo hřiště a v tu chvíli k tomu střetu došlo. Tak jasně, tak Hašanovi se na to bude těžko odpovídat, protože je zaujatý, já jsem sice fanda Bohemky, ale řeknu jasně, jsou tam nějaký pravidla, ale tohle to je taková nesmyslná penalta, kde balón není prostě vůbec ve hře. Možná podle pravidel výkladu ano, ale furt tak je tam ještě... Na druhou stranu si ten obránce zase měl dávat bacha, kam ten míč jasně, letí. Ale... Jako a... On říkal, že se nekoukal, že neviděl ten balón. No. Jako viděl, že jde hráč před něj, takže... Já bych řekl ještě podstatu, ale... Samozřejmě musel. Že? Leo, ještě bych řekl podstatu, že tam byla podobná situace, ještě bych řekl z prvního poločasu. Na druhou stranu. Kde, ve zhruba stejném prostoru tenhle ten hráč Čipčiu vlastně fauloval unikajícího závišku. Ano. A já si troufám tvrdit, že to byla penalta z mého pohledu a je otázka, proč se rozhodčí nešel podívat v ten inkriminovaný moment, když tu kameru má 20 metrů od sebe. Teď se na to díváme. Záviška běží, Kipču se s ním dostane do souboje na hranici pokutového území a je pravda, že teď je otázka, byl to faul, nebyl to faul, ale druhá otázka, že se tentokrát Zbyněk Proské nešel na ten zákrok, na ten moment podívat. Z mého pohledu vůbec hráč nechce hrát balón, jde čistě do hráče soupeře, takže jako situace, kde tu kameru, on má to video teď 20 metrů od sebe rozhodčí. Tak já to vidím teďka takhle na veliký televizi, teda poprvý, včera jsem to dělal na mobilu. Podle mě jasný faul. No, podle mě taky penalta. Můžeme se bavit o tom, jestli to bylo nebo nebylo v pokutovém území. Jasně. Ale faul to bylo. Nebyla vůbec žádná snaha hrát míč. Nepravda, že záviška asi v momentě, když šel do toho balónu, kopnul ten balón a tam ještě ten kontakt nebyl. A až teď do něj vrazí a ten balón už je pryč, jo, takže on nebyl, že hráč ten Sparty jde do toho Bohemácku a zabrání mu ve hře. A hraje roli, že Spartan už byl před záviškou, protože to někdo taky argumentoval, že ten bránící Kipču se dostal před hráče Bohemácku. Dostane se před něj, ale srazí. Ale, jo, čili to není argument. Ale stejně nechtěl hrát vůbec mít, že jo. To by musel mít jako navázaný pohyb, že jo, ale tohle není navázaný pohyb. A já navážu na tuto otázku, jestli neměl být rozhodčí citlivější, tak já řeknu, že OK, pokud se rozhodl v 90. minutě to vyřešit takhle, tak měl řešit tady to jednoznačně. Ten metr měl jednoznačně rozlišný. Někdo tvrdí, že jo, rameno na rameno, ale tady nevím, jestli to bylo rameno na rameno. No. Je to byl souboj. Tady to bylo pojem vidět. Prostě. Možná, že víte co, je výklad pravidel, jsou pravidla, pak je jejich výklad a vlastně to nikdo tady z nás neumí. Ani rozhodčí se nemusí vždycky dohodnout, ale mě prostě zaráží, že jsem šel podívat. Kdyby se podíval a řekl, vidím to, není to penalta, tak já bych... Ale vždycky tam rozhoduje přece ta snaha jako hrát ten míč, že jo? No, není to až tak úplně nutně. Já říkám, kdyby ten kontakt byl v momentě, kdy si ten Bohemák kopal ten balon, tak jako rozumím, to bylo, šli do souboje balon na balon, ale ten moment, kdy on ho jako srazil, už tam balon nebyl, ten už byl píchnutý a on jenom zabránil tomu hráči běžet rovně, že jo? Já souhlasím s Hašanem, že jako by to ať si rozhodnou rozhodčího, proč se nešel podívat, to je otázka. Když jsem to viděl naživo, nevím, jestli by to taky pískal. Když jsem to viděl naživo, tak mi to připadalo, prostě to byl souboj a že odpad. Ale tady potom, když se na to podívá z záznamu člověk, tak to tak nevypadá úplně. No. A ještě v kontrastu s tou situací, která pak byla posouzená penaltově. Já myslím, že ta penaltová situace byla velká chyba Dostiho. Prostě úplně zatmění. Krát, protože
Tohle prostě byla, to byl dárek pro Spartu, no, prostě hodně, to byl dárek. Zdeňku, jak tobě se líbí video ve fotbale? Video je to pěkný, no. Jo. A to použití, to znamená, tady jednou se nejde podívat, po druhý se jde podívat. To je chyba. To je špatně. To je chyba. Protože na to by se měli dívat pozor, hlavně by tam mělo být víc těch lidí, kteří na to koukají. Ale Čepena. Bylo to vidět, že to je zmrt, protože teda... To je parka. Já jsem ti asi špatně rozuměl. To jsem mi tam dal tím ramenem, že jo, a věděl prostě, že ten člověk poletí, protože takhle... My v Mostě se takhle vyjadřujeme. Takhle ujistím. Jako asi kdyby byl jako hráč ten Záviška, tady to se mi stalo, tak bych se cítil ukrytě, že by to měla být penalta. Jako já kdybych byl. A zase kdyby byl ten obránce, jak si, je to těžký tady to rozhodnout. Těžký souboj. A potom říkám, jak jste tady říkali nedávno, že proč oni kupují ty starší fotbalisti, ty zkušenější, tohleto. A ne tady ty mladý, právě protože ty starý jsou větší zmrdí, protože tyhle mladý jsou... Já tady jsou samý starý fotbalisti. Ale já teď jako ty, co hrajou, starý zmrdí. Ty je starý už si ještě ty, co hrajou, myslí. Já teď úplně nevím, jak mám reagovat, protože já jsem si myslel, že to ulítlo poprvé, ale ono ti to slovo neulítlo. Oni mi to slovo ulítlo v hlavě, takže volám, jo. Už dvakrát. Devo to, no teď víte, třeba to je to zakázané. Zaný slovo nebo těch starších, že jsou zkušenější. Ty starý jsou zkušenější, ale už nemůžou, už nemají tu výdrž, co mají tyhle ty mladý. Mm-hmm. Ale tyhle ty mladý zase mají jsou rychlejší, mrsnější a mají větší výdrž na ten trénink, než tyhle ty, třeba jako, třeba já bych to v životě nedal, jo? Ne, jo. Já jsem jednou dostal míčem do rypáku a od té doby mám křivej nos, ale ani k míči nelezu, že jo? Ale tyhle mladý by tam měli prostě dostat šanci, aby... No. Ten fotbal byl o něčem, že jo? A to je naše budoucnost, že jo? Protože tyhle se stárnou a kdo bude hrát? Zemřou nebo tohle jako... Kdo je nahradí? Polák bude hrát. Polák. Třeba. No. Oni se pro ně místečko.